Česká osmnáctka dnes odpoledne nabrala směr Švédsko, ve čtvrtek tam vstoupí do světového šampionátu. V českém týmu nakonec bude chybět útočník Jaromír Pytlík. V zámoří mu sice sezona skončila, čekal by ho ale náročný přesun do Evropy, navíc utrpěl několik šrámů a trenéři tak dali přednost hráčům, které měli na očích na závěrečném přípravném kempu. Tak trenéři se rozhodli, že chtějí tu partu mít celistvou a samozřejmě jakýkoliv zásah zvenčí by byl jako ošemetný, no, takže takhle je rozhodnutí trenérů. Zatímco útočná sestava je jasná a trenéři už mají tedy 13 útočníků vybraných, defenzivní řady ještě jeden hráč opustí. My dneska odlítáme v počtu 3 brankaři, 8 obránců a 13 útočníků a před zápasem s Běloruskem se rozhodneme na jednoho obránce, který nebude hrát. Kapitánem týmu bude Radek Mužík, který s kapitánským C-čkem zkušenosti má. Na čem bude tedy český tým stavět? Já si myslím, že hlavně gólman nám musí zachytat, ten musí chytat výborně. Musíme hrát z dobrý obrany a pak v útoku máme výborný hráče, kde se musíme prosadit taky jak na přesilovkách, tak normálně 5-5 se musíme prosadit. Jak říkal kapitán, jedním z klíčových hráčů by měl být brankář a jedničkou mezi tyčemi by měl být Jan Bednář z Karlových Varů, který už si letos v barvách Energie zachytal v Tipsport Extralize. Já si myslím, že se to určitě porovnat dá. Prostě ta extraliga je hrozně rychlá a myslím si, že ta úroveň na tom mistrovství světa se té extralize bude přibližovat. Zvlášť u takových týmů, jako je Kanada, Amerika, Švédsko, tak ten hokej bude prostě hrozně rychle a beru to jako svoji výhodu, že mám tu zkušenost dospělého hokeje a vím, jak ten hokej dokáže být rychle, ale rozhodně to neberu tak, že bych to měl nějak podcenit vzhledem k tomu, že jsem chytal extraligu, to vůbec, protože, jak už jsem říkal, ty zápasy budou hrozně těžký a podcenit to rozhodně nesmíme. Mistrovství světa zahájí reprezentace ve čtvrtek 18. dubna utkáním s Běloruskem, které v přípravném zápase před šampionátem potrápilo Kanadu. Prohrálo až 5-6 v prodloužení. Já si myslím, že se jako trošku rozehrajeme s nima, ale bude to těžký, určitě to bude těžký zápas. Nesmíme nic podcenit a musíme prostě jít do každého zápasu úplně stejně s tím, že chceme ten zápas vyhrát. A nejtěžší zápasy myslím, že budou ty dva poslední, jak budou Finové a Kanada, to jsou jedny z top manšaftů naší kategorie. V dalších zápasech naši mladíci narazí postupně na Švýcarsko, Finsko a Kanadu. Tak 100% tam je cíl, my máme výborný manšaft, já si myslím, že můžeme potom udělat to čtvrtfinále a jít dál si myslím, ale záleží na tom, jak budeme hrát. No. Týmová hra určitě, myslím si, že tady jsme výborná parta a všichni táhneme za jeden pro vás a to je určitě klíčem k úspěchu a my prostě musíme bojovat jeden za druhýho a prostě věřit, že nám tam spadnou nějaký góly a že obrana společně s gólmanem to podrží a pak dohromady uděláme nějaký dobrý výsledek. My máme dnešní den vlastně na přesun do Umeå a zítra máme trénink hodinu a čtvrt, to samé ve středu. No a ve čtvrtek už nás čeká jenom předzápasový rozbruslení a zápas s Běloruskem.